Během setkání s Halukem, bývalým hoteliérem a přeživším v Tauru, odhalil, že Spikeovi je 49 let a pracoval jako profesor na univerzitě v Jižní Kalifornii. Dobrovolně si vzal volno na dlouhou dobu po incidentu s mladou studentkou, o kterém její rodiče tvrdili, že to byla aféra. Obvinění Spike popíral. Haluk také odhalil, že jeho skutečné jméno je Rudolf. Byl vůdcem skupiny přeživších, kteří měli za úkol chránit mobilní laboratoř a výzkum doktora Imrana Zereho, vědce hledajícího potenciální lék na Haranvir. Zřídil bezpečnou zónu na hřišti jižně od Tauru. Je také zodpovědný za vytváření pastí a bezpečných zón ve slamech. Během hlavního příběhu byl za ním poslán Kyle Crane, aby pomohl Spikeovi umístit sérii pastí na trase, kterou měl Harrison Brecken a skupina běžců následovat, aby se bez problémů dostali k airdropu. Crane je však přerušen, když věž ztratí kontakt s jedním ze svých běžců a je poslán, aby to prověřil a po případě zajistil bezpečnou zónu. Spike pak kontaktuje Kyla a požádá ho, aby nahodil nějaké UV světelné pasti poblíž skladišť, ale to způsobilo, že v okrese vypadl prout. Spike nasměroval krajina k nedaleké energetické rozvodně, kde byl schopen restartovat napájení. Jak se blížila noc, Spike naléhal na krajina, aby se vrátil do bezpečné zóny. Když Kyle následující den mluvil se Spikem, ten mu poděkoval za pomoc a odměnil ho UV svítilnou a dálkovým ovladačem, který může aktivovat světelné pasti, které nastavil. Od té chvíle nabízí své služby jako zásobovač. Poté, co Crane a Jade Aldemir proskoumali činnost banditů u veřejné školy Haran, Spike mu rádiem sdělil, že se dočasně přesunul do přístavu Ferry Harbor, kde pracoval po boku Morgana. Později je však nádvoří se zabezpečeným hřištěm napadeno Kadirem Raisem Sulejmanem a jeho gengem. Doktor Zere byl unesen a mnoho strážců zabito. Spike zůstal v přístavišti Ferry Harbor, dokud Crane neocestoval do starého města. Po Kyleově odchodu ze slamů s pomocí The Saviors ho Spike nakonec následoval a našel útočiště u přeživších žijících na Haranské univerzitě. Po události Dying Light Following se Spike rozhodl pokusit se dostat z Haranu s několika přeživšími. Ku podivu šel po stejné trase jako Crane, ale od posledního setkání v Haranské univerzitě ho už víckrát neviděl. Nakonec se podle všeho jemu a ostatním povedlo dostat se z karanténní zóny. Spike se nejprve objevil v úvodu jako kolega poutník a přítel hlavní postavy Aidna Coldwella. V roce 2036, to bylo přibližně dva roky, co se ti dva viděli naposledy, přičemž Spike vyjádřil, že je neuvřitelné, jak dlouho Aiden dokázal přežít jako poutník. Spike byl klíčovou postavou v poskytnutí informací Aidenovi o tom, jak kontaktovat Dylena, aby pomohl Aidenovi s pátráním po jeho sestře Mie. Než Aiden odešel, ještě se stačil zmínit o svém příteli Krejnovi. Na konci hry dorazí Spike do Veledoru a setká se s barmanem Nikolasem, kterému doručí balíček od Bainse. Buď pro Jacka Meta, Franka Marviho nebo Rainera. Ale Nikolas buď prozradí, že Jack je mrtvý, Frank je mrtvý, pokud byl zabit, nebo že je Rainer střežen, aby zabránili v jeho napadení. Spike se pak ptá, jestli někdo z jeho lidí prošel, na čehož Nikolas zmiňuje Aidna. Říká mu, že Aiden opustil město s tím, že Aiden bral látku, která ho ničila a proto je předurčen k životu na cestách. Tak toto byl celý příběh Spikea, který byl pojítkem mezi hrou Dying Light 1 a Dying Light 2 Stay Human. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Pravo budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, loru nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na patronu a také YouTube členům, kteří podporují chota nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.